Ne. Takže jo, tak dobrý večer. Já jsem Viktor a dneska vám budu představovat balonek. Ale jak se snažíš takhle jakoby sám od sebe. Ne, já normálně mluvím. Já si dělá chytrýho. Vole, kup si to sám a pak něco říkej ty vole. Hele, to je ta, co mi počila brejle. Ahoj, jak se máš? Je prdele, co to kurva je? To je matroš. Tak si to kupte. 40 korun. 40. Jdeme na skákací hrát. Hop, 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 hop. Ahoj, a teme. Jak se máš? Smrdí ti šátek. Co vidím v tvých brejlích? Hej, vidíte na ten žák. Báro, budeš se mnou chodit. Ne, teď ne, bolí mě hlava. Ty jste, ahoj. Vážně si tady koupíš. Že vy si to neberete. Helium, ne? Beko. Ale to znělo přesně jako ty reklamy. Myslím to možná? 100 tabletů týdně, 100 tabletů týdně. Rozdáváme 100 tabletů týdně. Pozemšťané! Zabij mimozemšťana, zachraň tablet. Beko. To byla Alza, vole. Je to prázdný. To znělo jak Zdeněk normální papa. Si úplně ještě jeden. A přesně. Teď tam šťupě se nebylo. Já nevím, co mám říkat, ale prostě je to hrozný. Zní to úplně přesně jako Zdeněk. Hele, máte prázdnej skakací hra. Já chci. Tadáši, vypadla ti vstupenka. Asi tobě. Až jste kupu toho Které zastavuješ mou lídem. Tak. A taky helium. Tak, si helium? Tak, dodám. Helium je nej! Ty krávo, to je hustý. Ale ty, aby si mluvil jako debil, jak se ani nepotřebuješ nadechnout. Já vím. No také. Jak je? Moc to není slyšet, ne? Nebo jo? Jo. To už mám zase normálně, skoro. Nemluvíš, to nevyprcháš, dokud se nenadechneš. Teď už mluvím normálně. No, tak na půl. Teď už mluvím normálně. Jo. Ale už lezou. No, taky fandové. A to ne, to se houpe. No, kluci, opatrně, jo? Ať se vám něco nestane, jo? Nějaký moc velký to... Co tam děláš?
nejdeme dít. Jsem mrtvá. Navrhneme na samosprávě, aby škola... Navrhneme na samosprávě, aby škola pořídila takovýhle skákací hrad.